V Praze se dnes znovu sešly vyjednávací týmy Spolu a Pirátů. Dohodli se, že v jednání o programu budou pokračovat začátkem ledna. Společně potom symbolicky přišli na Staroměstské náměstí, kde lidem nalévali tradiční rybí polévku. Začátek s novým mundurem. Právě jako o novém začátku, nové etapě, mluvili zástupci stran v souvislosti s dnešním jednáním. V tom, jestli ale jedna nebo druhá strana jsou ochotni nějakým způsobem ustoupit, konkrétní nebyli. Odcházíme, tak říkajíc, s domácími úkoly na svátky, že o tom budeme diskutovat v rámci svých zastupitelských klubů. V tuhletu chvíli si všichni uvědomujeme, že musíme přijít s nějakým řešením. Je to příslib toho, že ten harmonogram, který jsme si dneska naplánovali, že skutečně doběhne do toho, že se setkáme a zkusíme najít společně východisko. Ne všichni místní, kteří dnes ke stánku přišli, ale chtěli pouze polévku. Někteří podle politiků vyjádřili k patové situaci v hlavním městě i svůj názor. Kde máte svobodu? Nevím, kolik jsem obsloužil teď tady klientů. Snad jeden jediný říkal, tak už se konečně dohodněte. Já jsem slíbil, že opravdu na tom budeme poctivě pracovat. Objevili se i lidé s takovouto výzvou, ale já myslím, že teď je ta snaha opravdu stran se dohodnout. Praha sobě, se kterou Piráti dál zůstávají v Alianci stability, zas navrhuje, aby se v širším složení sešli u jednoho stolu. A to nejen při podávání rybí polévky. V nejhorším nechat někoho, ať se zvedne od stolu a praští dveřma, ale ten potom bude vysvětlovat, proč se zvedl od stolu a prásknul dveřma. I hnutí ANO už chce jednat jen o klasické koalici. Dočasnou menšinovou podporu považuje za mrtvou variantu. To srdce na dlani, to, co jsme my jako nabízeli, tak to mělo kromě toho důvodu, aby tady vládli už politici, kteří vzešli z těchto voleb, tak to mělo i ten efekt, aby se získal časový prostor pro jednání. Zastupitelé se totiž znovu potkají až v polovině února příštího roku, tedy skoro až za dva měsíce. Andrea Grubnerová, Česká televize.